Takže čau, vítejte u druhého Hexošmajnu. Točím to hned potom. A kde to jsem? Já ztratil svůj crafting! Oh fuck. A teď mám, kde je ten dungeon. Já jsem to chtěl udělat ještě special. Dungeon. Dobrý teda. Abych se přiznal. Že se mi to ani trošku nelíbí. Ale máš. Epic fail. Tak jako... To mě fakt docela naštvalo, tohle. Docela to je slabý slovo, promiňte. No tak off-screenu najdu jiný a natočím to ještě. A prostě chci dungeon, jsem to slíbil bráchovi. Prostě jinak dneska neskončím. I když je zítra škola. Ale... To mě naštvalo, že já ztratil ten dungeon. A najdu novej. A tohle byl zlatý. Jaj. Takovej fail. Ani já jsem tohle nečekal, takovej fail. Krmo. Co mě, tak mě to naštvalo. To udělám. Jakáž ta sekera. Co je na ní? Solid. Ne, ne. Trikapitátor. Co je škoda. Já se vydám je zabíjet. A věnuji se mi. Věnuji se mi. Jo, jo, jo. By se mi docela i taky hodilo. A další cesta. Takhle jsou úplně stejný. Jsem koukal. A jak pořád koukám, tak jsou stejný. Takhle. Takže to je fakt velká škoda, že jsem ztratil ten dungeon. No a nic se nedá dělat. Život jde dál. V konci to hodně dlouho budu vyčítat. Že jsem se tím
Jo, jo. Takže fail dneška je tohle. Jo, klidně mě hejtujte, to vám dovolím. Jenom dneska, ale. Hele, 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 co to tady mám? 9, 2 až 5. To se je docela hodí. Si dám takhle, takhle, takhle. Tak počkat, já si vyhodím věci, takže tohle mi je k ničemu. Tohle taky. Tohle mi je k ničemu. To mi ještě poslouží, ale ne teď. Kole. Kole. Každý satyrku, jaký dává domič. Dobrý, až tohle. Sýpá lepší, takže. A creeperovský, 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 já to udamečil. O, já jsem borec. Je, yeah, dungeon, dungeon. Zlatý dungeon. Ne, není zlatý. A jako zlatý, že jsem ho našel. Že tu byl takhle blízko. Na mě připravený. Pro mě připravený je. Jsem rád. Já tady je další. No dá. Tak jsem rád. Je, našel jsem novej dungeon, když tam ten jsem ztratil. Berte to jako srandu, že z tohohle dělám. Fakt to tak prosím berte.